Co se děje? Děje se to, že se naučíme zásadní trik dneska, bez kterého se nedá žít. Ten trik se jmenuje VAR, ale přitom hell. Předvádí ho jeden česká špička, jeden z nejlepších a nejpovolanějších. Sylvester Želva Stallone. Přesně. Základy dát si nohy jako na VAR, ale přitom rozkopnout hell. Důležitý jeden moment překvapení, kdy prostě si všichni myslí, že děláš VAR, ale najednou je to hell.